odejde Ronaldo z Juventusu, v dnešním videu se podíváme na to, kam by mohl Ronaldo přestoupit, jak Juventusu bude chybět a proč by vůbec mohl odejít. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné Tradition TV. Odejde Ronaldo podle vás? případně v jakém klubu byste ho chtěli vidět. Dejte mi to vědět do komentářů. Mimochodem, podcasty si přesouvají na nový účet Fotbal netradičně podcast. Takže pokud vás podcasty bavily nebo chcete je poslouchat i do budoucna, tak dejte odběr i na náš druhý účet. Odkaz je v popisku. Co se týče Ronalda, tak celé to začalo tím, že kvůli problémům s nemocí, se kterou momentálně bojujeme, se několik klubů dostane, nebo možná už i dostalo do finančních problémů. U některých klubů je možné, že dokonce úplně zkrachují, což sice Není úplně případ Juventusu, ale i tak budou muset stejně jako ostatní fotbalové kluby utáhnout opasky, takže se nedají očekávat velké přestupy. Každopádně kromě toho, že se nedají očekávat podobné výdaje, tak je možné, že se budou krátit i rozpočty současných klubů. Jednou z takových variant by mohl být i odchod Christiana Ronalda z Juventusu, který se v posledních týdnech začal hodně řešit v médiích. Vzhledem k tomu, že je suverénně nejlépe placeným hráčem týmu, tak se přirozeně začalo řešit, že by mohl odejít, což potvrdil také jeho bývalý spoluhráč z portugalské reprezentace José Fonte. Ten konkrétně řekl, Ronaldo si nechal otevřené dveře pro návrat do Real Madrid, či už se samozřejmě chytla média po celém světě a už se to řeší, kam by mohl přestoupit. Jaká je ale reálná destinace, kde by Kristián mohl skončit? Pokud bychom se měli dívat, do jakého týmu by se hodil nejvíce, tak můžeme vyjmenovat prakticky kohokoliv, ale u Ronalda se musíme zaměřit také na finanční stránku. V první řadě bych chtěl říct, že by to z mého pohledu nebyl ze strany Juventusu vůbec dobrý tah. I přes svůj pokročilý věk je Ronaldo pořád jeden z nejlepších fotbalistů na světě a v Juventusu je suverénně nejlepším střelcem. Ve 32 zápasech má fantastických 25 gólů, druhý Dybala jich má polovinu, konkrétně 13. Nikdo z dalších hráčů Juve nedosáhl ani dvouciferných čísel co se týče gólů. Klubu chybí gólová křídla, kreativní hráči uprostřed hřiště a kostra týmu stárne. Už jsme to řešili několikrát v podkástech, ale to, co Juventus potřebuje nejvíce posílit, jsou právě křídla. Zbavit se nepotřebných hráčů v čele s Iguajnem, Kvadrádem a Kedirou a zároveň protřídit střed hřiště, kde mají spoustu fotbalistů, ale kromě Pjaníče, Bentankura a Remziho by mohli klidně všechny ostatní prodat a raději se pokusit přivést někoho kreativního. Každopádně odchod Ronalda nedává se strany klubu vůbec smysl. Ztratili by nejlepšího hráče a zároveň po marketingové stránce by klub hodně utrpěl a vzhledem k jeho věku ani ta cenovka nepřesáhne podle mě 100 mega, což by se za hráči jeho kvalitu určitě slušelo. Teď ale přichází na řadu otázka, kde by teda Ronaldo mohl skončit, kdyby teoreticky z Juventusu odešel, protože nikde není řečeno samozřejmě, že 100% odejde, ale okamžitě nás napadnou kluby jako City, Paříž, United, ale také Real Madrid, o kterém se mluví zatím nejhlasitěji. Prvně se tedy podíváme na to, jestli by pro Real Madrid byl návrat Ronalda tím správným krokem. Určitě by při tomhle přestupu bylo spoustu problémů, protože Real už dneska hraje znovu na křídla, navíc Číslo 7 má Eden Hazard a brát mu ho po jedné sezóně by nebyl úplně nejšlechetnější krok. Ale známe Real Madrid? Možný to určitě je. Z pohledu klubu by ale návrat Ronáda do Realu smyslu určitě dával. Pokud se podíváme na současný kádr, tak v něm najdeme spoustu talentovaných, ale velice mladých fotbalistů v čele s Viniciusem a Rodrigem. Ti určitě chtějí hrát pravidelně, ale na druhou stranu pokud by rostly vedle Ronalda, tak by to pro ně mohlo být do zbytku kariéry více než obohacující. Zároveň by se reálu vrátil střelec, kterého právě od odchodu Ronalda nahradit nedokázali. Zároveň by to ani nějak neohrozilo pozici Hazarda, který je typologicky úplně jiným fotbalistou, naopak by se mohli skvěle doplňovat. Na druhou stranu z pohledu Ronalda bych se do reálu asi úplně nevracel. Všichni víme, jak se v Madridu chovají k legendám a v momentě, kdy se Ronaldovi nebude dařit, tak ho vykopnou stejně jako jiný legendy před ním. Proto bych se do Realu nevracel a raději bych si vybral klub, kde ho budou brát tak, jak si sám Ronaldo zaslouží. Další variantou je Manchester City. Ta podle mě padá okamžitě, protože jednak v útoku mají Agera, ale zároveň je Ronaldo legendou Manchester United. Takže by zbytečně nechtěl jít do nepřátelského prostředí a nekazal si to, co celou kariéru budoval, ať už během působení v United nebo později při pozitivních výrocích směrem ke klubu. Zkrátka variantu si ty dávám pryč, přestože z mého pohledu by byl lepší než Agero, tak mají dostatečně kvalitního útočníka zároveň v týmu Jesus, takže nemyslím si, že tohle je prostor, kde by si ty potřebovali posílit a zároveň ani z pohledu Ronalda, jak už jsem vysvětloval, nedávalo by to smysl. Jako další varianta se tedy přirozeně nabízí právě United, ale ani zde si nemyslím, že je jeho příchod reálný. Respektive z pohledu klubu jednoznačně ano, ale z pohledu hráče by to nedávalo smysl. Ronaldo stále patří k nejlepším hráčům na světě a United jsou ve fázi budování, takže o vítězství největších trofejí nemůžou ani přemýšlet. Zde by tedy Ronaldo neměl šanci svoje ambice naplnit. A na jednu stranu můžeme se bavit o tom, že Ronaldo může udělat hezký krok, může se vrátit, ale já, já osobně bych to zkrátka spolu do Ronaldo nedělal, protože v United ho milujou a přece jenom je mu 34 a je tam pořád taková malá šance, že se mu to úplně třeba tolik nepodaří. Nebo prostě takhle, všichni od něj budou očekávat, že dá 40 gólů za sezonu. A co když jich dá 20, což je pořád super, ale bude mu 35 a víme, jak to ve fotbale chodí. Je to všechno hrozně rychlý a dost možná se úplně Ronaldo neocení, takže z mýho pohledu bych se do United nevracel, zkrátka stopu už tam zanechal a tyhle návraty do klubu by úplně tolik smysl nedávaly, zvlášť v situaci, v jaký je momentálně United. Jako poslední přichází v úvahu Paříž a to je z mýho pohledu asi nejreálnější varianta. Mají dostatek financí, ve Francii ještě Ronaldo nehrál a zároveň mají tým s ambicí na vítězství v lize mistrů. Zároveň by to nemělo vliv ani na pozici Neymara s Mbappem, kteří jsou na křídlech. Jediné, co by se mohlo stát, by bylo neaktivování výkupní klauzule Icardiho, kterou má zakomponovanou ve smlouvě o hostování. Vzhledem k tomu, že ale můžou získat Ronalda, tak bych se nedivil, kdyby Icardiho obětovali a nakonec ho nepřivedli. Z pohledu Ronalda by to taky dávalo smysl, protože je v pokročilejším věku, vybral by si jednodušší ligu a mohl by se více soustředit na ligu mistrů, což je přesně to, co Paříž chce a zároveň přesně to, co Ronaldo chce. No a kde by se líbil Ronaldo nejvíce vám? Dokážete si ho představit v Paříži nebo v nějakým jiném klubu? Dejte mi to vědět do komentářů. Zatímco Ronaldo řeší problémy s karanténou v Portugalsku, na rodném ostrově Madeira, kde momentálně zůstává kvůli problémům, které ve světě jsou, ho viděli na hřišti společně se dvěma dalšími lidmi, jak trénuje. Vzhledem k tomu, že v Portugalsku také platí zákaz združování více lidí a jedná se o Ronalda, tak to média samozřejmě začala okamžitě řešit. Ronalda se ale zastal Carlos Ramos z regionálního ústavu. Ten konkrétně řekl: Kristiano trénoval sám několik minut a tím nespůsobil světu žádnou škodu. Všichni občané mohou ven a dělat fyzickou aktivitu, pokud se nebudou združovat ve větších skupinách a budou si udržovat odstup od ostatních. Takže si myslím, že Kristiano nedělal nic zakázaného. Z mýho pohledu je to úplně přirozený. Prostě chce na sobě makat, trénovat a neustále se zlepšovat. Pokud během tréninku více dbají na hygienu, tak s tím nemám vůbec žádný problém. zrovna u Ronalda si jsem naprosto jistý, že by své zdraví v životě neriskoval a určitě má pohlídaný, aby se nic takového k němu ani nedostalo. Zároveň trénují pouze ve třech lidech, navíc tím, že jeden je v brance, takže několik metrů od Ronalda a druhý je trenér. Takže v tom nevidím velký problém. Jenomže jedná se o Ronalda, takže se to samozřejmě řeší více. Já v tom ale naopak vidím Ronaldovu cílevědomost a důvod, proč patří k nejlepším fotbalistům v historii. Až se znovu začne hrát, Ronaldo bude zase ve formě a znovu okrok před ostatními, tak jak už to známe. A jaký je váš názor na nedodržení karantény od Ronalda? Máte na to stejný názor jako já, nebo byste mu dali nějaký trest? Dejte mi to vědět do komentářů. Zároveň, pokud byste chtěli poslouchat naše podcasty, tak jak už jsem říkal na začátku, udělali jsme nový YouTube účet, který se jmenuje Fotbal netradičně podcast. Všechny podcasty už budou vycházet jen tam a na tomhle účtu zůstanou pouze klasická videa, takže pro sledování podcastů nám hoď odběr tam i na náš druhý podcastový účet a odkaz na něj máš v popisku. Já věřím, že vás to tam bude bavit taky. A někteří z vás se i ptali, proč jsme vlastně tohle udělali, proč jsme to přesunuli na druhý účet, že to bude mít méně views a tak dále s tím absolutně počítáme a je nám to prakticky jasný, že to bude mít min views, ale často se nám stávalo, že někteří lidi si rozklikli podcast jako klasický video a potom se nám stalo, že podcast vidělo třeba 10 000 lidí, ale reálně třeba jenom 6 000 z nich na to koukalo více k polovinu. Jo, takže se nám stávaly taky věci, že to někdo rozklik, oh, pokazalo se nám potom watch time a to není dobrý kvůli YouTube. Zkrátka, tady chodíme už trošku do detailu, ale malý watch time znamená malý dosahy a nám to potom kazilo i klasický videa. Takže proto jsme to takhle rozdělili. Videa, které budou mít okolo 10 minut, budou tady a delší videa, lomeno podcasty, budou na našem samostatném účtu. Zároveň i, ale i nějaký livestreamy, takže pokud budete chtít zkrátka sledovat naše podcasty, tak druhý účet. Fotbal netrajčem podcast. Zároveň tam máte uzavřenou skupinu, jak jsem mluvil o streamech na manažera, tak můžete nás podpořit uzavřenou skupinou a stejně tak nás můžete podpořit i fotbalovým merčem. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte zatím přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.